Zdarec! Tu Škorpík a já vás vítám u dalšího videjka. Tentokrát si ukážeme Akinatora. Ano, vím, že je hodně videí na toto už v Česku, ale za prvé nejsem tam já nebo pan král a za druhé tyto tři postavy si myslím, že v Česku nikdo nenatačil nebo nenahrával. No a proč zrovna tyto tři postavy? Protože jsou to postavy z mojich tří neoblíbenějších seriálů. Jo, takže asi půjdeme na to. Takže první postava je Naruto, co bych o tom řekl. Naruto již sleduju nějakých 15 let asi. A je to pro mě prostě srdcovka, jo. Takže Akinator ho určitě najde, jo, ale ještě jsem tuto hru neskoušel. Dá se říct hru, no. Takže jdeme na to, no. Takže je mi 22. Tak. Je to... Je z Indie? Není. Není normální člověk. Je to muž. Bojuje. A vidíte to? Zákon. Z anime prostě, ano. Černé vlasy nemá. Ano, má vlasy. No. Tak, to už je jasné. Ano, má oranžovou. No, oranžový oblek. No, syna. Vlastně má, protože vlastně teďka budou nové série a on tam bude mít už syna. Teďka zrovna nemá, protože ty série ještě nejsou. Ale je film, ve kterou už ho má, takže máme ano. No, a je to tu. Kde je fotka? Kde je fotka do prdele? No. Ano, je to on, dobře. Tak. Tak. No. A teďka Dean Winchester. Pochází, pokud někdo neví, tak pochází ze série Lovci duchu. Tento seriál sleduju... Ty vole, jak dlouho. Určitě méně než Naruto, to nějakých 5 let asi si myslím. I když je starší 11 let už. Ale dřív prostě jsem o něm ani nevěděl. Je to top 1, prostě srdcovka. Pan Kralo taky sleduje, no spíš je. No a prostě Dean Winchester, proč zrovna on? Prostě je to nejmluvější postava, no. Že pokračujeme, takže je to žena, není to žena. V Dani není. Neexistuje. Mám boty? No asi. A to bez anime není. Hra na to žena nebyla, takže ne. Bojuje, nemá masku, speciální síly. Tak jako, měl tam takovou speciální sílu, dáme ano. Teenager není. Ve vesmíru, ne. Není. Iring? Tak tomu nerozumím, nevím. Není špatný. Amerika, to je myslím americký. Dáme rovnou radši. Adult. Nevím. Není zvíře. No, for being short. No. Není. Neumí lítat. Není z kartonu. Není zvíře. Ne. Ano, má vlasy. S mečem. Ne. Taky, také nože používat, takže meče ne. No, tak to není ono. Tak zkusíme ho ještě jednou. Není kočka.
Ano, je ze seriálu. V kartonu není. Není upír. Ani vlkodlak není. Jestli je otaku. Jestli někdo neví, kde je otaku, tak to je prostě pro fanoušek anime, že se prostě fanoušek anime dá se Amerikán. Ame teda, ano. Ano, má bratra. No a už, no dobře, tak už nás uchat. Je z lovcích duchu, ano. Nemá dlouhé vlasy. Jestli žije víc jak 100 let? Nebo 100 let? Ne. Nemá černou magii. Bruno Mars určitě ne. Oni ve ruce taky nemá. Změnil strany? Ne. Je otec? No ano, je mrtvý, no. Už myslím ve druhé, třetí sérii, nebo jaké. Ano. Older? Ne. Ne. Jo. To je korek. Ano, má staršího bratra. On... Die... Teďka nevím, co znamená die. Tady jsem ozevřil angličtinář. I když trošku bych se dorozuměl. Takže to znovu dáme. Tak to nevím. Jestli je dobrý s technologií. Tak to používaj. Dáme do dnou radši. Mafer? Ne. Tak je to jejich práce prostě lovení, no ale... Jestli jako taká práce peněžní. Dáme dotknout spíš. Super sílu, no jako má tam trošku, dáme ano. Náušnice, ne. Jestli se už, no je obrak, se ho oživil hodněkrát. Asi dvakrát, ne. Dáme dotknout. Ne, tak to není. A jak se říká, docvrtí se všeho dobrého. Ne. Já jsem to dal špatně. Tak dám ještě. Není Indian. Neexistuje. Není žena. Má vlasy. Není z anime. Není. Není z filmu. Není z hry. Není z kartonu. Ano, je ze seriálu. Jeho matka není živá. Amerika, dáme ano. Má bratra. Jestli miluje vědu, tak dáme ne. Ano, je z lovcích duchu. Ano, mám radšího bratra. Stole, že? Ano, no, tak uhadl, dobře. Co je, jak to, že si mi nezabruzou fotky? Trošku výpadek internetu nějaký. No. Když tak si to najdete. Prostě best seriál, co může být. Takže dáme ano, kamaráde. Tak. No a Ash. Ash Williams. Tak. Je to úplně nový seriál. A jedná se o to. Jmenuje se Ash vs. Evil Dead. A jestli jste viděli Evil Dead, ty starší tři díly, v překladu Lesní duch, tak to je vlastně seriál navazující na třetí díl, jak on vlastně jediný přežil a vzal si tu knížku sebou. No a vlastně tento seriál pojednává o tom, že vlastně on jednou se napije, sebere kokain a bude z té knížky číst a vyvolá pár demonů, no. Tam je kosí a prostě dál vám nebudu spoilerovat tady nějaké věci. Je to prostě byto před lovcama,
Tak je toto asi srdcovka. No ale lovci jsou prostě už na prvním místě, pak je Ash. Takže nevím no, je to novinka, že jestli ho uhadne, nevím. Vyzkoušíme to. Takže jdeme na to. Je z Indie, není. Neexistuje. Není žena. Má vlasy. Není z anime. Z filmu. No dá, je v tom třetím, takže ano, je z filmu. Speciální síly nemá. Je to člověk. Ano. Masku. Užívá tam někdy? Ne, používá. Ne, zabiju demony, takže ne. No. Se svojí matkou nežije. Bestička není. Není z kartonu. Maklona. No, jako jednou. V jednom dílu tam je Okulona, takže. Je to také na, s odřenýma ušima. Dotnou dáme, jako kdybychom to ještě neviděli. Komedie, dá se to říct, no, protože taky je to taká komedie, fakt luxusní. Na československé databázi to má 87%. Se to hodně uchytilo. Takže hra je v komedii, dá se to říct, no. Karten Adult Movie Star. Se filmová hvězda. A to spíše ne. Schodí do školy, ne. Je to hlavní postava, ano. Není. Ano, je v názvu filmu. Jestli je pošťák, není pošťák. A Capcron. Ne, na vlasech nic nemá. Ani čepice, ani žádné věci. jestli to je hodně dobrý na stránce porna. Ne. No tak, to není on. Ne, díky. Ano. White. Jestli má bílé oblečení. Nemá bílé oblečení. Černý? Není černý. William. No, dáme. Aziat není. Jestli mluví banány. Banány tam vůbec nebyly. Takže ne. Jestli je šéf něčeho asi. Samsung. Nějaké skupiny, myslím. Je šéf také skupiny, jo. Dáme ano. Myslím, z nich není. Malý. Teď není. Jestli je spojený se zvířaty. Ne. Jestli je vedle mě. Tak to určitě není. Bruce Man? Ne. Superhrdina není. Je to už. Není bílý. Jako bílý myslí. To byl asi takový. Ano, je bílý. Mr. Mas, ne, to vůbec. Matka. Ne. Není. Umberhire, tak to nevím. Palace of Snowfire v angličtině neznám, takže. Ne. Nemá černé vlasy. Voják. Byl on voják? To myslím, nevím, dáme radši. Je otec? Není otec. Černé vlasy má, ano, myslím, jo, má černé vlasy. Hard, ne. Žije v jeho filmě. Co to je? Ano. Mr. Bean. Tak to není Mr. Bean. Tak ještě do třetíce a pak už má smůlu. Yoga Connect Human. Jestli je spojený se zuby? Ne.
takové New Zealand TV není. Myslím, má skvělou dceru, nemá dceru. Les je mín, že? Les je mín. Takže jsem mladší 25 roku. Ne. Já nevím, co můžu. Ano, je to Angličan. Harry Potter ne. Nemá čepici. Zbraně. Ano, použil tam aj brokovnicu, tam má nějakou. Ano. Ty vole. Amerika teďka, England, kurva, nevím, kdo to je přesně. Máme hodnou. Není to tajné. Ježíš. To neukazovali. Ten třetí to sám ani neviděl, takže nevím. British, nevím. Jestli chce zničit les. Ne. Narodil se má, jestli říš, nevím. No, tomatos? Rajčata. To rajčata, ne. Velkého bratra není. Není. Policajt nebo detektiv. Není. Je. Jestli je. Prostě svalnatý. Není, je to starý. Chcípe, takže ne. Jestli je spojen s panem prstenu. Není. Na to už je stal. Není velkém bratru. Jestli je dobrý komik. Dobrý komik, to se nerad takhle uznává, takže ne. Ne. Jestli našel ztracený poklad. Ne. Spoužívá zvučné zbraně. To brokovnice, to já nevím, jak to myslí. Dáme do mnoho. Ne. Tak na toto bohužel nepřišel. Takže Ash Williams, jestli to píšu dobře. Tak. Bravo, you defeat me. No. Tak jo, doufám, že tu nebudou už ani hejtří. Ano, a pro dnešek se zase s váma loučím. Další videjko bude asi už na herní sérii Resident Evil 0, co bude přidávka z Wii U na PS4. No, vychází to 19.1., takže to je celkem za chvilku, no, takže... Já se s váma loučím, no. Zatím, čusík.